Nacistická propaganda Goebbelsovského ražení. I taková slova zazněla od polských vládních představitelů na adresu režisérky Agnieszki Holland. Její nový film Hranice totiž zobrazuje humanitární krizi na polsko-běloruské hranici nejen v roce 2021. Selhali Poláci? Selhala Evropská unie? A je stále Evropa kontinentem lidských práv a demokracie? Pozvání do DVTV přijala režisérka Agnieszka Holland. Dobrý den. Dobrý den. Jeżeli chcesz liczyć na interwencję, to musisz zaakceptować zasady. Dajemy żywność, wodę, leki. Nikogo nie podwozimy i nikogo nie przeprowadzamy. To jest tylko kilka kilometrów. Co wy chcecie z nimi zrobić? Proszę się odsunąć! Ty myślisz, że co my tam robimy, co? Szydełkujemy? Pani reżyserko, sáhla jste Polákům a Evropě do svědomí? Ano. Tak... Chtěla jsem to, a se to podařilo. Podle čeho jste poznala, že se to podařilo? Podle těch reakcí, které přišly na film? Ano, nejdřív v Benátkách, když jsme to ukázali, a bylo to hlavně italské a mezinárodní publikum, tak ohlas byl neuvěřitelný a lidi se prostě stotožňovali s tou realitou, chtěli o tom mluvit a jak se je týkala. Italové pochopitelně jsou citliví na migrantskou otázku, protože od... aspoň 10 let je prostě, no je to jako akutní výzva a velká krize. Jsou podobně nárazníková země jako Polsko. Vlastně. No mnohem víc, mnohem víc. Polsko to bylo pár desítek tisíc utečenců, kteří přešli přes běloruskou hranici, no a Ukrajina, ovšem Ukrajina to je trochu jiná situace. V jaký moment jste zjistila, že musíte natočit film o tomhle tématu? To znamená o té vlastně cestě z Běloruska do Polska. Když jsem si uvědomila, že Lukašenka s Putinem otevřeli tou hodbu, novou cestu pro utečence, a že to dělají s jasným cílem, aby prostě jednak zdestabilizovali Evropskou unii, protože po syrské krizi se stalo jasné, že Evropa nemá na to odpověď a má z toho strach. A že taky to prostě ničí jednotu Evropské unie a podporuje takové... jak bych to řekla, populistické a skrajně pravicové partaje a vlády. To znamená, to, co ve vašem filmu několikrát zazní, že jsou utečenci z Blízkého východu a z Afriky používáni jako zbraň proti Evropské unii, tak by mě zajímalo, jestli jsme vlastně jako Evropská unie našli protizbraň. Ne, nenašli jsme protizbraň a v podstatě jsme reaktivní s různou úrovní krutosti vůči těm utečencům a s různou mírou propagandy. Tak Poláci se rozhodli, polská vláda, že udělá tam takovou jako laboratoř násilí a lži, že bude používat ty utečence skutečně jako taky propagandní zbraň a že se prostě nezaváhá legalizovat násilí a lomení zákonů, polských zákonů a mezinárodních zákonů a smluv, jako prostředek, aby s těmi utečenci jednat. A jakmile jsem si to uvědomila, že je to tohle rozhodnutí, že násilí se stává jako státně kontrolovaným a státně přijatým způsobem, tak jsem si řekla, že měla bych ten film natočit, zvlášť, že polská vláda uzavřela úplně tohle teritorium, udělala tam výjimečný stav, a nechtěla, aby odtamtud šly do světa žádné obrazy, takže média neměly tam přístup, ale taky humanitární a lékařské organizace. Tak tím pádem se tam stala taková zóna, místní tomu říkají zóna smrti. A tak jsem pochopila, že já, když mám takovou možnost a takovou potřebu a takové nářadí, že bych ty obrazy měla natočit, teda kreovat, protože dokument byl nemožný. A taky dát hlas těm, kteří zůstali toho hlasu zbaveni a obličej těm, kteří se stali jako anonymní nástroje nějakého režimu. Já nechci prozrazovat děj filmu, ale jako nutně musím některé věci z toho jako vypíchnout. Ano. Vy vlastně mluvíte o
gardě graničné, co jsou pohraničníci vlastně v té dané oblasti, mluvíte o samotných uprchlících, o jejich rodinách a zobrazujete je, mluvíte o humanitárních pracovnících a vlastně občanských aktivistech. Mm-hmm. A mám pocit, jako kdybyste jim kromě toho, že jim dáváte obličej, tak ukazovala vlastně i jako rodinné zázemí, hledala jejich motivace, jako kdybyste se snažila všechny ty strany toho těch hrůz, co se tam dějí, pochopit. Zajímalo by mě, jestli vlastně dokážete pochopit třeba ty kluky, kteří byli na straně těch pohraničníků a dělali tam všechny ty hrozné věci, které jsou znázorněny v tom filmu. Ano, myslím, že mohu je pochopit. Znám dost dobře psychologii a taky dějiny a vím, že jakmile autority, jakmile vláda nebo církev nebo kdokoliv prostě vládne, dovoluje násilí a vyžaduje násilí a poslušnost od militárních příslušníků, takmile začíná se to násilí rozšiřovat a stává se jako normalitou. Normalizuje se to. A ještě k tomu, když je nějaká ideologické vysvětlení, že třeba braníme polské hranice, že to nejsou lidi, že to jsou jenom zbraně od Lukašenky, že to je hybridová válka a že oni v podstatě chtějí jenom nás znásilňovat, že jsou to zoofile, pedofile, teroristé, což teda polská vláda říkala. Mm-hmm. No tak je úplně jasné, že ty mladí muži nalezají v sebe ospravedlnění, aby dělali to, co ještě před měsícem se jim zdalo úplně nemožné. Mm-hmm. Takže já je v podstatě nemám žádnou obžalobu vůči těm jednotlivým příslušníkům, až na ty, které se staly jako vyloženě sadističtí. Rozumím je a rozumím tou dilemu a rozumím to malé zrna lidstva, které se občas objevují a taky frustraci a taky stres a tady opilství a tady taky sebevraždy, ale neospravedlňují tě, kteří úplně cynicky ze svých kabinetů ve Varšavě rozhodují, že právě tyhle příslušníci polské hraniční stráže nebo armády budou použiti takovým právě způsobem, že se je přinutí k násilí a lomení práv. Mm-hmm. Vy jste to sama říkala na začátku. To množství lidí, které se snažilo vlastně přejít z Běloruska do Polska, tak se nedá srovnat s tím rokem 2014-2015, s tím tlakem vlastně na tu jižní hranici Evropské unie. Tohle to bylo daleko menší množství. Takže ta moje otázka je, proč podle vás polská vláda rozhodla o tom, že to bude dělat takhle? Že ty uprchlíky bude vlastně vracet násilně zpátky a bude tam hrát jakýsi jako bizarní ping-pong vlastně přes tu hranici. No to se muselo zeptat, proč to prostě připustili, i když říkají, že jsou křesťané a velmi věřící a každý a furt se ukazují z knězi a v Częstochově a v kostelech a za takových okolností. Proč jako to připustili jako možnost? Ovšem je docela jasné, že se rozhodli uvidět v tom něco, co předseda vlády Morawiecki rád říkal v jiném kontextu, politické zlato. Že se to může totiž využít propagačním způsobem tak, aby to vždy používat, jakmile vláda slábne, jakmile potřebuje nějakou takovou emotivní mobilizaci okolo prápora. A taky tak to používali. Protože 2015 do velké míry vyhrali volby dík utečenci ze Syrie, které taky dehumanizovali. To tehdy poprvé pan Kaczyński, předseda strany vládnoucí ještě, použil takový skoro nazistický jazyk, když řekl, že tyhle utečenci jsou nebezpeční, protože pronášejí parazity a nějaké virusy prostě, které nás můžou zničit, tak vyhrali tehdy a mysleli, že se podaří vyhrát i tentokrát. Taky kvůli tomu ten útok státníku na mě byl úplně nehorazný a neviditelný. Nikdy jsem to neviděla v žádném demokratické zemi a dokonce za komunismu to nebylo až tak brutální.
Byla jste tím vlastně překvapená tou reakcí jako ne všech polských vládních politiků, ale prostě vlastně téměř všech těch důležitých. Já všech důležitých, jo. Nebyla jsem překvapena mírou toho, ano. Jsem předpokládala, že to bude, ale myslela jsem, že využijí takové své propagandisty, aby to dělali, že sami si nebudou špinit ruce, ale oni prostě všichni se dodali, i prezident, i předseda vlády, i minister spravedlnosti, i minister vnitra, i nevím, kdo ještě. Všichni se do toho dali a byl to teda jazyk nenávisti a takové štvaní na jednotlivce, jako na mě, na polskou režisérku, které, no, prostě jsem zažila jsem hodně věcí. Seděla jsem taky v base na Ruzyni, ale něco takového jsem nezažila. Abych byl úplně konkrétní, tak třeba ministr spravedlnosti Zbigniew Ziobro ze strany Suverénní Polsko vás přirovnal ke Goebbelsovi v nacistickém Německu. Slova o nacistické nebo bolševické propagandě pak zaznívala i z úst ostatních vládních představitelů. A odbor pohraniční stráže dokonce zorganizoval akci, teď cituji přesně, jenom svině sedí v kině, s tím, že odrazovali lidi k tomu, aby chodili na váš film do kina. Jak si to vlastně vykládáte, že to, no to způsobilo takovouhle reakci? To, že strážníci to řekli, to ještě mohou pochopit, ale prezident to převzal a taky to řekl. Prezident, který je prezidentem všech Poláků, tak pojmenoval 700 tisíc obyvatelů, kteří se dosud na zelenou na hranici šli podívat do sviní a nazistických kolaborantů, protože to je to svině sedí v kině, to se říkalo během druhé světové války a odboj to prostě jako to heslo rozšiřoval. Takže no proč oni to dělají, nevím. Mysleli se, že se jim to vyplatí. Mysleli, že ta nenávist, která je prostě hlavní zdraj takových populistických režimů, že prostě, že zafunguje ještě jednou.